Vydáme se na sraz legendárních motorových vozů M152.0. V legendách se zaměříme na odklizové lokomotivy Škoda 17E. A v úžasných návratech si ukážeme, jak se dělá defektoskopická kontrola kolejnic a výhybek. Přátelé, kamarádi, vítejte u dalšího vydání magazínu Pozoru vlak, které bude hodně narozeninové. Hned na začátku jsme vám řekli, že se vydáme do Turnova na setkání legendárních motorových vozů M152.0, protože ty letos oslavují 50. narozeniny. Ovšem první reportáž se bude věnovat mnohem významnějšímu výročí 130 let tratě Strakonice-Vimperk. Popravdě, ona by se ta sláva měla odehrát až v říjnu, ale organizátoři využili toho, že se teď děje méně železničních akcí a tak oslavy nezapadly. Do zpovídání míříme do Vimperka. Velká paráda to byla na konci května, když Štifterův pošumavský železniční spolek Vimperk připravil oslavy 130 let železniční tratě Strakonice-Vimperk. Návštěvníci oslav dneska přenášíme do období přelomu 70. a 80. let. K tomu jsme také volili hnací vozidla, takže zvláštní vlaky přivezla motorová dýzlová lokomotiva T435, přezdívaná Hektor. V závěsu a postrku je motorový vůz M240 Cingrovka, který má vlastně na naší trati premiéru, protože nikdy ze Strakonic na Vimperk nejezdil a zatím víme, že ty sklanové poměry mu moc nesvědčí. Ty počátky železnice tady na Vimpersku se datují do let 1880, do toho přelomu 1880-1890, tak jak vznikaly lokálkové tratě, protože byla snaha dostat dřevo a hutní materiál na Šumavu, ze Šumavy a hlavně zpřístupnit vnitrozemí pro Šumaváky. Počátky stavby jsou rok 1890 a 1893 vyjel na trať první vlak. Bylo to přesně 14. října 1893. Podle dobových dokumentů na stavbě Strakonice-Vimperk pracovala kromě domácích také řada italských dělníků. Nejproblematičtějším úsekem byla trasa z Bohumilic do Vimperka, protože trať vedla po skalnatém úbočí nad pravým břehem Volyňky se značným výškovým rozdílem, který na 4,5 kilometrech činil 123 metrů. Trať ze Strakonic do Vimperka je první částí celé tratě Strakonice-Volary. Tento úsek Strakonice-Vimperk měří 32 kilometrů, je jedna z posledních klasických lokálkových tratí, řízených podle předpisu D3. Výpravčí ve Vimperku je zároveň dirigujícím dispečerem pro úsek Strakonice. Vimperk v současné době jsou zde 4 dopravny, Strunkovice nad Volynkou, Volyně, Kyně a Bohumilice v Čechách. Program oslav 130 let železniční tratě Strakonice-Vimperk byl více než bohatý. Kromě mimořádných jízd vlaků, to byl například křest nového vydání knihy Lokálka údolím Volyňky, výstava lokomotiv, motorových vozů a mechanizace, dále se zájemci mohli svést drezínou na ruční pohon a na své si přišli také příznivci silničních historických vozidel, užitkových i osobních. A pozor, každý, kdo přijede do Vimperka a myslí to s železnou dráhou vážně, musí navštívit zdejší lampárnu. Tedy depozitář historie železnic, který je nabit obrovským množstvím zajímavostí. Já jsem rodák z Vimperka a místní a kousíček tady od nádraží bydlím od narození. A jsem tady proto, že se mi líbí mašinky. Nejvíc mě tady bavilo ty lokomotivy. Míro, co se ti líbilo nejvíc tady? Co? Vlaků. Co? Vlaky? Jo. Vlaky si ti to nejvíc líbily. Takže samozřejmě za těch 130 let se tu udály události kladné, záporné.
prošla trať vlastně záborem v roce 1938, kdy samotná stanice Vimperk připadla k říši. Měli jsme tu pohraniční přechodovou stanici Bohumilice v Čechách. Od roku 1939 byla celá trať německá, po 1945. zase osvobození. Zažívala návštěvy mocnářů, byl tady v roce 1905 císař František Josef I. Určitě stojí za zmínku i ta nejsmutnější, nejtragičtější událost naší tratě, která se udála 1.1.1946 a šlo o střet dvou vlaků. Při srážce zahynulo 5 osob a 72 dalších osob bylo zraněno. Trať Strakonice-Vimperk je známá řadou turistických atrakcí, ale především úžasnou trilogií odehrávající se v Hošticích. Ano, správně. Slunce, seno, režiséra Zdeňka Trošky, z níž jsme si my, praštění kolejnicí, nejvíce oblíbili tuto scénu. Nezastavuje, máme zpoždění. Ježišmarja, Heliku, zastav, to musím doktorovi, mám zlámanou nohu. Nemůžu udělat ani krok. Máme fakt zpoždění. Díky filmařům je trať zaznamenána také ve výukových filmech, které jsme si už pouštěli v Pozor vlak, konkrétně v rubrice Úžasné návraty. Do Čkyně přijíždí na třetí kolej manipulační vlak 88 623 z Vimperku, který bude v dopravně posunovat. Věděli jste, že hned vedle stanice Malenice je takzvaný šumavský Slavín? Jde o hřbitov, kde odpočívá řada známých osobností. Například český herec Jiří Pleskot, herečka Jiřina Jirásková nebo architekt Národního divadla Josef Zítek. Jsme na konci reportáže. Pokud jste ještě nikdy nejeli po trati Strakonice-Vimperk, srdečně doporučujeme. Každá stanice nebo zastávka je totiž současně zajímavý výletní cíl. Je tu krátký přehled událostí na železnici. Ostrava hostila mezinárodní železniční veletrh Rail Business Days 2023. Ten veletrh je letos jiný především svojí velikostí. Proti loňským nějakým 70 vystavovatelům tady dneska vystavuje více jak 110 firem a stejně taky kolejiště máme nabité hned několika novinkami a zásadními věci. Dneska to jsou vlastně hned 3 premiéry. Je to jak vlak pro slovenské dráhy, který připravuje Stadler, tak je to Regio Fox od Pesy, který vlastně poprvé cestující vidí dneska u nás na veletrhu naživo a stejně tak je to vlastně 3vozový Regio Panther od Škodovky, který se tu dneska bude křtít. Vystavena byla také nová jednotka od Pesy pro RegioJet nebo od stejného výrobce vodíková lokomotiva SM42-6DN. I výstavní haly trojhalí Karolina byly nabity zajímavostmi. Z nich zmíníme například nástupní dveře AŽD pro budovanou linku s automatickým provozem metra D, které zaujaly i ministra dopravy Martina Kupku. Tady si troufnu tvrdit, že je dobře, že se z Ostravy v případě tohoto veletrhu stává skutečně centrum železničních technologií a pevně doufám také, že to povede k tomu, že se i díky tomuhle počinu bude zkvalitňovat technologie, se kterou se naši cestující, ale i naši klienti například v nákladní dopravě na české železnici potkávají. České dráhy testovaly moderní duální lokomotivu Siemens Vectron. Ta spojuje výhody elektrických a motorových lokomotiv a umožňuje přímou jízdu vlaků po neelektrizovaných i elektrizovaných tratích bez nutnosti výměny lokomotivy s maximální rychlostí 160 km za hodinu. Toto řešení je výhodné pro vlaky, které na své trase projíždějí několika úseky s trakčním vedením a bez něj. A další zajímavost. Díky Českým dráhám se od 11. června můžete na našem území svést mezi Břeclaví a Bohumínem švýcarským panoramatickým vozem APM 61 Pano. Jde o 31 let staré vozy, které prošly v roce 2010 modernizací a dnes poskytují 54 míst k sezení, jsou klimatizovány, nechybí elektrické zásuvky, ale Wi-Fi v nich nehledejte. Vzniká drážní kalendář Miss Švestková dráha 2023. Jak už název dává tušit, fotografování probíhalo na Švestkové dráze AŽDD v Ústeckém kraji, po níž jezdí linka U10 Litoměřice Horní nádraží Most. V kalendáři bude všech 12 finalistek soutěže, včetně vítězky 22leté Anety Svárovské v různých drážních profesích, ovšem s mírnou nadsázkou.
Teď se podíváme na příspěvky našich diváckých reportérů. David Strachoň nám poslal záběry z lednického parního léta s parní lokomotivou 433 001 přezdívanou Skaličák. Toto už je video Milana Lejtmana s ostře sledovaným autovlakem jedoucím z Bratislavy do Košic na automobilové závody 500 kilometrů slovenských. Ladislav Budín je už naším pravidelným přispěvatelem a tentokrát natočil akci Den pražské integrované dopravy v Kutné Hoře. A jeden bonus. Náš kameraman Marek Zikuška ve volném čase natáčí svatby a tak vás můžeme obrazově pozvat na nádražáckou svatbu Dominiky a Jakuba Vendolských. Ona je vlakvedoucí, on známý průvodce drážními akcemi. Přejeme novomanželům vše nej na společné cestě životem. A já je vypravuji na společnou cestu životem a přeji jim šťastnou cestu a všechna návěstí na volno. A teď si prozradíme výherce za minulou soutěž. Tak my, když jsme si pořídili tu naši 604, tak to byla láska na první pohled a prostě mám k ním, konkrétně k té 604 mám velmi úzký vztah a všeobecně motoráčky mám moc rád. Když máš v chalupě orchestrio, nevadí, že do ní fičí. Naráz přestanou zloby i schon, i ten kůl v plotě zasklíčí. Orchestrion, Skleník, Kufr a také řadu vulgárnějších přezdívek za dobu svého provozu získali nenáviděné a vysmívané, ale současně také zbožňované motorové vozy M152.0, dnes s označením 810, které si dali o červnovém víkendu narozeninový sraz v Turnově. Ono je to totiž 50 let, co byl ve vagónce Studénce pro ČSD vyroben první prototyp lehkého motorového vozu, tehdy ještě pod označením M151.0 s motorem a převodovkou z autobusu. Bylo to v roce 1973 vizionářské rozhodnutí, protože bez těchto jednoduchých a provozně levných motorových vozů by řada lokálních tratí zcela jistě nepřežila. Štěstí nekoupíš za milion a přece ti na dosah leží. Když máš v chalupě orchestrion, přeslechneš rád i hodiny na věži. Když máš v chalupě orchestrion, nevnímáš, jak ten čas běží. Jsme z východočeské dráhy, z České Třebové a přijeli jsme se k vám s naším motorovým vozem řady 810 618 Control 9. Když vám krátce představím náš motorový vůz, byl vyroben v roce 1984 oborovým podnikem Tatra Studénka. Přímo v roce 1984 byl dodán do tehdejšího bývalého lokomotivního depa Česká Třebová, kde působil až do ledna roku 2022 v pravidelném provozu. Tenhle ten vůz jsme zakoupili v roce 2016 z plzeňského depa, je vyrobený v 77. roce a když jsme ho přivezli vlastníma silama, jsme si ho opravili, zgenerálkovali. Tento vůz slouží k výpravám na zážitkový vlaky, různé soukromé akce. My jsme dneska přivezli motorový vůz M152 0535, dopravce KŽC Doprava. Je to motorový vůz, který standardně jezdí různé retrolinky kolem Prahy. Motorový vůz prošel o renovací laku zhruba před
před rokem, kdy obdržel tenhle zajímavý lak, vlastně ojedinělý, protože je jediný motorový vůz v tomto stavu s tím oranžovým pruhem, jak tady vidíme za mnou. Prišli jsme z Prievidze, jsme z Prievidského parostrojného spolku. Mašinka je 810-625, celý svůj život prežila v Prievidzi a v Prievidzi jsme ji koupili a v Prievidzi aj doteraz. Já bych vám představil vůz M153 081, který slouží správě železnic pro údržbu trakčního vedení. Jedná se o vozidlo, který používá oblastní ředitelství Praha. Slouží na trakčním vedením 3000 kV, takže má upravenou plošinu pro práci pod napětím. Nacházíme se v motorovém voze řady 810-141, který provozuje společnost AŽD Praha a nasazuje se na výkony na švestkové dráze. Zajímavostí tohoto vozu, který prošel částečnou rekonstrukcí, že má elektronický rychloměr, elektrické stěrače, předělaná světla poziční a je dosazen informačním systémem. Motorový vůz řady 810 se nastartuje tím, že si aktivujeme stanoviště, posuneme palivovou páku do paliva a zmáčkneme startovací tlačítko Start motoru. Přestože původní objednávka ČSD zněla na výrobu 162 vozidel M152.0, nakonec jich bylo pro náš trh vyrobeno neuvěřitelných 678 kusů, včetně 2 prototypových plus 2 širokorozchodné. Jak už jsme řekli v úvodu reportáže, Kolejklub v Turnově pojal oslavy 50 let motorových vozů M152.0 velkolepě. A tak se na narozeninové párty kromě oslavenců objevili gratulanti v podobě jiných řad motorových vozů a návštěvníci si mohli vyzkoušet jízdu úzkorozchodnou drážkou Novopadské železnice, profesi výpravčího na zabezpečovacím zařízení Chornického klubu či strojvedoucího na simulátoru lokomotivy řady 742 a mnoho dalšího. Na závěr kontrolní otázka. Kolik lidí se podle vás vejde do jednoho motoráku M152? To zajímalo i pořadatele, kteří požádali návštěvníky, aby se doslova nacpali do jednoho vozu. Výsledek? 146 osob v jednom motorovém vozu M152. Štěstí nekoupíš za milion a přece ti na dosah leží. Když máš v chalupě orchestrion, přeslechneš rád i hodiny na věži. Když máš v chalupě orchestrion, nevnímáš, jak ten čas běží. Ahoj všem! V dnešních legendách se přeneseme v čase o více než 2 dekády zpátky do minulosti a nahlédneme do veřejnosti nepřístupných prostorů důlních drah, těžebních řezů a uhelných výsypek. Zavzpomínáme přitom na další z typů tzv. Odklízových lokomotiv, tentokrát továrního typu Škoda 17E. Už v díle o odklízových lokomotivách Škoda 26EM jsme si povídali o tom, že konstrukční řešení škodováckých odklizovek pochází z lokomotiv německého výrobce AEG. Právě tato firma totiž v období druhé světové války dodala do mosteckých dolů první 20 odklízových lokomotiv. Jejich velké opravy už ale po skončení války kvůli nedostupnosti originálních dílů zajišťovala plzeňská Škodovka. Ta také v letech 1948 až 1950 dodala na Mostecko dalších 25 obdobně řešených lokomotiv ve 4- a 6nápravovém provedení. Nejprve šlo o 20-kusovou sérii trojdílných lokomotiv továrního typu 10 ELO, dalších 5 strojů továrního typu 11 ELO bylo nedělených se 4 hnacími nápravami ve 2 dvounápravových podvozcích. A právě ty se společně s dalším následně vyráběným typem normálně rozchodných strojů typu 14E staly hlavní předlohou pro výrobu úzkorozchodného typu 17E, který právě je tématem dnešního dílu legend. Už v první polovině 20. století byly v některých našich dolech provozovány rozsáhlé systémy tratí o rozchodu 900 mm, kterým samozřejmě vládly parní lokomotivy. I pro tyto tratě ale znamenala elektrizace výrazné zefektivnění, zjednodušení a zvýšení výkonnosti provozu. A tak se 4. v Plzni vyráběným typem odklizových lokomotiv staly právě jednoduché nečleněné stroje 17E, které se v tehdejších závodech Vladimíra Iljiče Lenina začaly vyrábět v roce 1957.
Odklizová lokomotiva typu 17E je 4nápravovou elektrickou lokomotivou o rozchodu 900 mm, určenou pro napájení stejnosměrným proudem o napětí 1500 V. Podélníky hlavního rámu tvoří celé bočnice lokomotivy, které jsou uprostřed její délky rozšířené kvůli umístění vstupních dveří do kabiny. Konstrukci lokomotivního rámu pak dotváří celá řada příčníků a výstuh. Značně zesílené řešení má samozřejmě svůj význam. Na často přemísťovaných kolejích důlních drah docházelo vcelku běžně k vykolejením vozidel a někdy i k jejich převrácení. Celá lokomotiva byla proto navržena tak, aby podobné události bez větší újmy ustála. Uvnitř kabiny lokomotivy se vždy pod pravým čelním oknem ve směru jízdy nachází řídící stoly se všemi nezbytnými ovládacími a kontrolními prvky. Řízení výkonu lokomotivy je nepřímé prostřednictvím dvojice vzájemně propojených volantů řídících kontrolérů. Mechanicky vzájemně propojené jsou také ovladače brzdy na obou stanovištích. V útrobách lokomotivy v prostorech mezi kabinou a čely se nachází strojovny, ve kterých jsou uloženy litinové rozjezdové odporníky, kompresory, vzduchojemy, ventilátory pro chlazení trakčních motorů a další prvky. Stejnosměrný proud lze do lokomotivy přivádět prostřednictvím jedné ze 3 dvojic sběračů. Jedná se buď o 2 hlavní sběrače, umístěné na konzolách nad strojovnami, nebo jednu z dvojic bočních sběračů, které jsou přichyceny po obou stranách ke hranám konzol hlavních sběračů. Ty sloužily pro napájení lokomotivy z postranní troleje v místech nakládky. Lokomotiva je prostřednictvím plochých toren uložena na dvojici dvounápravových podvozků, ve kterých jsou dvojkoly vedena prostřednictvím svislých kluznic a vypružena kombinací listových a šroubovitých pružin a vzájemně provahadlována. Jak už bylo řečeno, lokomotivy 17E se začaly v Plzni vyrábět roku 1957 a jejich výroba zde skončila po dodání 114 kusů v roce 1962. V letech 1963 až 1967 se pak další série podle předané dokumentace vyráběly ve slovenské zbrojovce v Dubnici nad Váhom, odkud bylo do československých dolů dodáno dalších asi 145 strojů, které se ale svým provedením a hlavními rozměry od plzeňských mírně lišily. V průběhu dubnické produkce bylo 12 poupravených lokomotiv s vyššími kabinami a bez bočních sběračů dodáno také do Gruzie, kde je větší část z nich dodnes provozována na úzkorozchodné dráze Borjomi-Bakuriany. V Československu byli odběratelé lokomotiv 17E vlastně pouze 3. O drtivou většinu se podělily koncerny Severočeské hnědouhelné doly a hnědouhelné doly a briketárny Sokolov. Pouze 8 kusů odebrali manganokizové závody ve Chvaleticích, kde ale jejich provoz netrval dlouho. V letech 1973 až 1979 ještě tyto stroje vypomohly při zemních pracech souvisejících s výstavbou chvaletické tepelné elektrárny, avšak na konci roku 1979 byl zdejší úzkorozchodný provoz definitivně zrušen. V Mostecko-Komořanské oblasti byly lokomotivy 17E provozovány do roku 1988 především v rozsáhlých prostorách dolu Ležáky, dále v lomu Most v místech Starého mostu a v lomu Šmeral mezi obcemi Vršany, Čepirohy a Hořany. V Bílinsko-Teplické oblasti sloužili malí krokodýly ve velkolomu Maxim Gorký a v pozdějším období jezdili i po trati z Ledvic do Želének pro porcelanit. Právě v Ledvicích bylo možné potkávat typ 17E z celého severočeského hnědouhelného revíru nejdéle, až do roku 1997. Na Chomutovsku byly do roku 1986 provozovány na úzkorozchodné síti podniku Důl Nástup Tušimice v okolí Prunéřova a až do počátku 90. let minulého století bylo možné tyto lokomotivy potkat i v Ústecké oblasti, a sice v těžebních prostorech dolu Milada Petrý u Chabařovic, tedy v místech dnešního jezera Milada. Vůbec největší provozy strojů 17E se však od počátku nacházely v Sokolovské pánvi, kde počet provozovaných lokomotiv přesáhl 100 kusů. K vidění byly na rozsáhlých systémech dolů Marie, Dukla, Družba a Jiří. Samostatným centrem úzkorozchodného provozu pak byla Svatava. Právě zde také vydrželi v provozu vůbec nejdéle, a to až do jara roku 2003. Poté ale byla celá síť zdejších úzkorozchodných tratí zlikvidována a lokomotivy sešrotovány. Výjimkou byly pouze 2 kusy, které byly prodány do Srbska a dodnes jezdí v okolí Kolubary. Kromě těchto 2 posledních provozních exemplářů typu 17E existují ještě 2 další stroje vystavené jako statické exponáty v České republice. První z nich jste mohli ve videomagazínu Pozor vlak spatřit v reportáži z Hornického muzea Krásno.
A druhý jsme si právě dnes natočili v Podkrušnohorském technickém muzeu v Kopistech u Mostu. Vzrůstající rozvoj železniční dopravy má za následek zvýšené dynamické namáhání kolejnic a vede ke zvětšování vnitřních vat a ke vzniku vat nových. Vady dělíme na skryté, vnitřní a povrchové. Povrchové vady jsou například vybroušená místa na temeni kolejnice a skryté jsou trhliny a nálomy vznikající většinou rozšířením vnitřních vat, vzniklých už ve výrobě, nebo v místech tepelně ovlivněných, například při svařování nebo řezání kolejnic kyslíkem a podobně. Skryté vady mohou způsobit lom kolejnice a ohrozit bezpečnost dopravy. Proto zjišťování skrytých vnitřních vat je třeba věnovat zvýšenou pozornost a tu provádějí defektoskopisté ultrazvukem. V traťovém hospodářství Československých státních drah se používá ke zjišťování vat v kolejnicích defektoskopů, jejichž funkce je založena na metodě ultrazvukové, impulzové, odrazové. Jsou to jednak jednoúčelové kolejnicové defektoskopy československé výroby KD 72, jednoúčelové kolejnicové defektoskopy sovětské výroby URD 63, univerzální defektoskopy československé výroby UD1 vybavené obrazovkou, univerzální defektoskopy československé výroby UIDM, vybavené rovněž obrazovkou, a defektoskopický vlak se speciálním vozem vybaveným moderním zařízením, které umožňuje současnou kontrolu obou kolejnic počas jízdy. Defektoskopickou kontrolu dělíme na základní a podrobnou. Základní kontrolu vykonávají skupiny s jednoúčelovými přístroji a defektoskopický vlak. Podrobnou kontrolu provádějí dohlédací skupiny vybavené univerzálním defektoskopem s obrazovkou. Zatímco jeden pracovník obsluhuje přístroj, druhý působí jako bezpečnostní hlídka. Defektoskopista připraví přístroj k práci tím způsobem, že nejdříve spustí vodu a pak zapne elektrický proud. Tím přivede na měnič vysokofrekvenční napětí a měnič se rozkmitá. Kmitáním měniče vzniká ultrazvuk, který se zavádí do zkoušeného materiálu. Ultrazvuk se velmi dobře šíří v kovech a tekutinách. Na rozhraní dvou prostředí, například kov-vzduch, dochází k částečnému nebo úplnému odrazu ultrazvukových vln. Pojíždíme-li sondou po hlavě kolejnice, která je v celém profilu bez vady, procházejí ultrazvukové vlny až k patě kolejnice, odrazí se zpět k měniči, který rozkmitají, a vytvoří opět vysokofrekvenční elektrický impuls, který se odvede zpět do elektronických částí defektoskopu. Narazí-li však ultrazvukové vlny na překážku, vadu, dojde k jejich odrazu. Odražené vlny se vrátí na měnič dříve a přístroj signalizuje vadu. U jednoúčelových přístrojů akustickým signálem, u univerzálních defektoskopů objevením se vadového echa na obrazovce. Každou zjištěnou závadu podrobí defektoskopisté pomocí zrcátka vizuální kontrole a označí ji nesmivatelnou barvou na stojině kolejnice. Každá skupina defektoskopistů si vede pracovní deník, do něhož zapisuje každou zjištěnou vadu, kilometrickou polohu místa, příslušný kolejnicový pás, tvar kolejnice, rok a místo její výroby a nákres vady. Po proměření určeného traťového úseku se vrátí defektoskopisté na svou základnu a zapíší veškeré zjištěné údaje do hlášenky vad. Vrchní mistr zpracuje hlášenky, vypíše zjištěné vady a zápis předá mistrovi s příkazem, aby zjištěné vady odstranil, popřípadě aby realizoval výměnu kolejnice.
Kolejnice s vadami nebezpečnými pro provoz musí být okamžitě odstraněny z kolejí. Datum a způsob odstranění vad ohlásí vrchní mistr traťové distanci. Světový vývoj v defektoskopické kontrole směřuje ke zvýšení výkonů při kontrole kolejnic zavedením defektoskopického vlaku. Československé státní dráhy používají defektoskopického vlaku od roku 1976 a jeho roční výkon je asi 8 000 km prověřených tratí. Snímací systém defektoskopického vlaku je zabudován v samostatném měřícím podvozku a sestává ze 2 hlavic, které se pro pracovní polohu spouštějí na hlavy kolejnic. Hlavice jsou 2, pro každou kolejnici 1 a skládají se z 1 sondy přímé a 2 sond úhlových. Jízd defektoskopického vlaku při měření se zúčastní zástupce příslušné traťové distance. Pracovní rychlost jízdy defektoskopického vlaku je asi 15 km za hodinu. Veškeré indikace získané během kontroly za jízdy vlaku jsou zapisovačem registrovány na papírové registrační pásce. Záznamy získané během jízdy operátor zpracuje, přenese je do hlášenky vad a předá vedoucímu vlaku. Vadná místa se při jízdě defektoskopického vlaku automaticky označují nástřikem nesmyvatelné barvy na stojíně kolejnice. Jakmile vlak dojede do konečné stanice a ukončí kontrolu určeného úseku, operátor předá hlášenky vedoucímu vlaku, který je zkontroluje, podepíše a odešle spolu se zapůjčenými hlášenkami příslušné traťové distanci. Defektoskopický vůz vznikl přestavbou vozu Balm, pozdější řada Bix. Vůz s technologií francouzské firmy Matix byl provozován mechanizací traťového hospodářství Praha. Protože pro ultrazvukovou kontrolu byla potřeba voda, byla v jeho celé střední části nádrž na 3600 litrů. Vlak táhla většinou rosnička T334-0, dnes řada 710, a za měřícím vozem byl zařazen ještě jeden Balm pro ubytování posádky vlaku. Rychlost měření byla 15 až 25 km za hodinu. S výsledky měření to bylo ale horší, takže nasazení defektoskopického vlaku bylo krátké, v podstatě zkušební. Podrobnou kontrolu, jejímž cílem je přesné určení charakteru a polohy vady nalezené při základní kontrole, vykonávají skupiny vybavené univerzálním defektoskopem s obrazovkou. Tito pracovníci se řídí hlášenkami ze základní kontroly. Po ukončení podrobné kontroly doplní defektoskopisté zapůjčené hlášenky a vrátí je traťové distanci. Na základě těchto informací vrchní mistr traťového okrsku rozhodne o nutných opatřeních a vydá rozkaz k provedení oprav. Dočasně je možné vadné svary, nálomy nebo jiné nebezpečné bodové vady zajistit spojkami. Definitivním způsobem odstraňování vad je výměna kolejnice nebo její části. Defektoskopická kontrola kolejnic a jazyků výhybek umožňuje včasné zjištění a včasné odstranění nebezpečných vad. Proto je třeba defektoskopické kontrole věnovat stálou a zvýšenou pozornost, neboť zajišťuje rychlost, bezpečnost a spolehlivost dopravy na tratích československých státních drah. U Správy železnic je od roku 2018 v provozu obdoba defektoskopického vlaku diagnostická jednotka DJNDT. Sestává z hnacího vozu vzniklého přestavbou motorového vozu řady 851, měřícího vozu a řídícího vozu. Tyto vozy vznikly přestavbou pošťáků řady Post V. K měření rychlostí až 70 km v hodině využívá metod ultrazvuku a výřivých proudů. Kolejnice snímají kamery. Ale i ruční defektoskopie má stále u železnice své místo. A příště si zatopíme. Chcete vidět své fotografie v pořadu Pozor vlak? Pak sledujte naše fotovýzvy na Facebooku.
Na závěr soutěž. Otázka zní, kolikáté narozeniny oslavují legendární motorové vozy M152.0. Správné odpovědi posílejte na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. července 2023. A o co hrajeme? Pro 3 z vás jsme připravili tyto plechové tabulky Pozor vlak. Zatím následujte na sociálních sítích Facebook, Instagram a Twitter. A za měsíc na viděnou. Pony za 5, jo. Ber to, levnější neseženej. Čau. Je tu krátký přehled. Tak, ještě toto. Tak. Dobře. Ahoj všem. V dnešních legendách se přeneseme o více než 90... Pardon. A už mám mluvit, jak budu vystupovat? Tak jo. Kromě těchto 2 posledních provozních zástupců typu 17E, no to tam takhle zachvěje se, to nevadí? Počkej, kýchám. Dobrý, nekýchám. Můžu?